No tam to zrovna není moc hezky. Co pak vidíš? No. Včera jsem les potřešení půl dne. Jo. To je jahoda. Pěkně veliká. Když to porovnám s meruňkou, tak je jahoda větší než meruňka. No tohle bude paráda. Nazdar. Tady je připravený můj stroj. Brejle si dej dolů. Musíme. Nazdar. To tady je. Udělala si všechno venku, neudělávání. Taky chodí spousta lidí, že to je vyšlapaný. Ječkej, ještě ho netrhej. Já ho odtrhuju jenom. Hele, prvo dva. No, už můžeš. Dneska je opravdu, nebo letos, krásně voda čistá. Je vidět až na dno. A to je hloubka tak metr a půl tady. Hmm.
Ne, není to slepíš, to je malá úžovka. Má oboječek žlutý. Tak, a odjíždíme na další trasu. Na Kopretiny, viď? No, a takhle skončily dnešní houbičky, smaženice. Půlka už je snědená.